Městská část Praha 1 pořádala na Slovanském ostrově Den dobrovolných hasičů. Máme tady k dispozici veškerou techniku, celou jednotku a vlastně probere se veškerá připravenost k zásahu, a to jak na hašení, na požáry, tak i vůči povodním. Pro návštěvníky byl na Slovanském ostrově připraven pestrý program. Návštěvníci si můžou v prvé řadě prohlédnout hasičskou techniku, ať už od vysokého žebříku 52 metrů, který dodá hasičský záchranný sbor, po dopravní vozidla. Mohou se podívat na dva veterány. Návštěvníci si dále mohli vyzkoušet záchranu osob a také hasičskou techniku v praxi. Můžou si zastříkat vodou tady směrem na Vltavu, tlakovým čerpadlem, a můžou si vyzkoušet soutěže s žberovkama pro děti, stříkání na cíle. Mohou si prohlídnout vynikající hasičský čun a bude zde také ukázka hašení tlakovou vodou. Dobrovolní hasiči prokázali službu Praze 1 už v historii, kdy se na území městské části objevily největší požáry v Praze, a službu hasiči prokazují i dnes. Zasahovali tady i při výbuchu u Národního divadla, jak je známý ten výbuch plynu, zasahovali při povodních, zasahují při drobných požárech. Kromě dalších záchranných akcí čeká dobrovolné hasiče také školení proti případnému chemickému či teroristickému napadení. Anna Beránková, Televize Praha.